Všichni, já jsem od dnešního Harry Potter videa a v dnešním videu si rozbalíme nějaké Harry Potter hůlky, nějaké hůlky z kouzelnického světa. Dneska tady mám speciální edice, které jsem kupovala v lednu v Americe, letos v roce 2022 a vlastně já ani nevím, co je to za edice. Já moc teda hůlky nesleduju, co se týče Harry Potter věcí, takže vlastně nevím, koliká ta je to série, kolik tadyhle z těch vůbec druhů bylo vyrobených, jak moc pozadu jsem, ale s tím si dneska otevřeme i tuhle tu hůlku, kterou upřímně musím se přiznat, jsem si koupila už hodně dávno. Já mám takový pocit, že to bude skoro stejný, třeba leden 2022. Takže je to skoro rok, co jsem vůbec tohle věci pořídila, ale říkala jsem si, nerozbalovat jednou, to určitě budeš chtít otevřít na video, no, tak dneska je tady konečně ten den. Takže rozbalíme asi prvně tohle a pak se podíváme na ty mystery hůlky. A mám tady dvě mystery hůlky s Voldemortem, což jsou vlastně hůlky, kde máte hůlky smrti jedů. Voldemort, Bellatrix, Lucius, Death Eater, smrti jedí. Takže budeme tady mít dvě smrtijedské hůlky a pak je tady tahle stav, což jsou, to jsou klasické hůlky Hermiona, Harry, Albus Dumbledore, Cho, Ginny, Luna, Ron, Severus, to jsou klasické hlavní postavy hůlky. A než to rozvolím, tak si společně řekneme, že vlastně tohoto je nejlepší období vůbec, který může být. Tohoto listopad, prosinec je moje úplně nejoblíbenější období v roce, protože Harry Potter sezóna. Prostě pro mě je listopad, prosinec, jakoby vánoční nálada, Harry Potter sezóna. Pro mě Vánoce jsou prostě Harry Potter. A vlastně tak to funguje i s dárkama, já si na Vánoce vždycky přeju samý Harry Potter věci, takže až letos budu dělat, co se dostává k Vánocům, tak věřím, jakože 90% z toho bude Harry Potter, takže zvědavá na to. Oh, yes. A tohle je ta hůlka, která svítí ve tmě. Máme tady takovýhle plagát, na kterém jsou nakreslený zaklínadla, který můžete s tou hůlkou dělat. Máme tady klasický, jako je třeba Alohomora, tady máme dál Lumos, Wingardium Leviosa, Expelliarmus a tak dále. Tadyhle jsou teda takhle na tom plagátku nakreslený, vy se je můžete naučit. Ta hůlka svítí ve tmě a zanechává takový čáry za sebou, což můžeme vidět tady. A vy, když dáte to zaklínadlo, tak ono se to zaklínadlo celý objeví. A já to zkusím, akorát problém je, že my svítíme. Tak já zkusím zasnout ještě i tohle světlo. A tady vzadu přepínáte barvy. Aha, takže jsou dvě tlačítka, vy můžete přepínat barvy. Ta červená je cool. Bohužel, já tohle video teda natáčím vedené, což znamená, že i přes to prostě z oken jde sem světlo, takže to nebude mít takový efekt, spíš žádný efekt to nemá, ale umím si to představit, fakt ve tmě, prostě o půlnoci jít ven na zahradu a nevím kde, ale někde by měla být aplikace, ve které vy můžete právě to videa natáčet. Takže je to celkem zajímavý produkt. Za mě upřímně hlavně ta hůlka, jak svítí, je naprosto kouzelná. Tohle to bude teďka jedna z mých věcí, kterou já budu potřebovat při každém sledování Harryho Pottera. Mám své hůlky, moje nejoblíbenější hůlka je Hermiony hůlka. Ale tahle cta, jelikož svítí, je ještě víc cool. Tak jo, vítejte zpátky ve světle. Chtěli se rozbalit tyto mystery hůlky. Začneme tou hlavní, Harry Potter, kde můžeme mít někoho z hlavních postav a já se vždycky přeju Hermionu, ale já mám Hermiony hůlek tolik, že tentokrát bych chtěla možná hůlku Rona Weasleyho, protože mám pocit, že Rona ještě nemám, nejsem si úplně jistá. A nebo Albuse Brumbála, protože Albusovu hůlku nemám. Albusovu později Voldemortu. Ok, jdeme s Albusem Brumbálem.
Chceme hůlku brombála. Let's see what's inside. Máme tady takovouhle krabičku, krásnou Harry Potter, Warner Bros. Studios, Wizarding World. Tyhle ty hůlky, nepíše se, kdy byly vyrobené. Překvápko. Nejde mi to vyndat. A už. Oh, wow. Takovouhle hůlku já rozhodně mám. Tohle je hůlka Severusa Snape. Je hodně lehoučká. Oproti mojí Hermioně, hůlce, kterou mám jako vyloženě Hermiony hůlku, tu pravou hůlku, pravou, tak ta je extrémně těžká. Tahle je není těžká, ale rozhodně je těžší než tahle. A ta hůlka teda, wow, vypadá takhle, můžete vidět, že tam má krásně takhle vyřezané detaily. A je celá v podstatě taková černá, není na ní žádný vlastně barevný rozdíl, je to prostě jedna solidní barva, ale je cool. A tohle tu hůlku nemám, takže ta si rozhodně vážíme. Jsme rádi, že ji máme, protože jo, tady je podstavec. Jsem málem vyhodila. Protože já ráda ty hůlky sbírám, nebo já ráda sbírám všechny Harry Potter věci. A moje nejoblíbenější, jak jsem říkala, postava je Hermiona. A já prostě sbírám všechno od Hermiony. Ale když může mít něco jiného, tak je to paráda, protože všechno s Hermionou taky nemusí být. Tak a tohle je teda Severus Snape, takhle hezky ve svém stojánku. Můžete vidět, že ten stojánek se skládá ze dvou částí. Máme tady patrona a tohle je stojánek s nápisem Expecto Patronum a je tam i jeho jméno. Takže takhle si to můžeme hezky vystavit. A jo, to by byla první hůlka. Jdeme se podívat teda na ty Death Eater, neboli smrti jedy. OK, jedna z devíti mystery hůlek. OK, let's see. Mimochodem, kdo nekoukáte na moje Harry Potter videa často, tak já jsem píše filmový fanoušek než knihový fanoušek, protože já nikdy nebyla moc jakože na knihy, když jsem byla mladší, takže já jsem prvně viděla filmy. A můj úplně nejoblíbenější film, kdybych si měla vybrat, tak je Ohnivý pohár. Takže, tadyhle máme, v tomto to nebylo, tadyhle máme Novel Collection knížečku. Tohle to je prostě v podstatě reklama. V této knížce máte různé produkty, nejen od Harryho Pottera, ale i různě. A prostě, když se vám tam něco zalíbí, tak se to objednáte. Takže v podstatě vás nutí nakupovat opět. Co to tady máme? Můj bože, tenhle detail je absolutně dokonalý. Tohle je teda maska smrti. Ta je pěkná, fakt extrémně hezky udělaná. Takže máme tady takhle masku. A já se jdu podívat, čí pak ta hůlka je. Úplně poslední. Death Eater Brown Wand. Prostě smrti je hnědá hůlka. Hnědá hůlka. Jako upřímně, když se podívám na všechny ty hůlky tady, tak tahle hnědá je úplně nejobyčejnější, nejošklivější ze všech. Když se podíváte tady na celý seznam hůlek, můžete vidět, jak cool hůlky tady jsou. A prostě poslední obyčejná hnědá ošklivá hůlka. A to je ta, kterou my máme. Je trošku těžší než tahleta. Jenom malinko, ale je. A má opět krásně vyřezané detaily. Takhle vypadá ve spod, úplně nádherná. A nahoře má takovou bambuli. A tu si teda dáme sem smrti jedovou masku. Sem. A tadyhle máme hůlku číslo dvě. A zbývá nám jedna poslední. A já bych tu poslední chtěla mít. Buď to Luciusa Malfoya. Nebo Swirl Wand. Swirl je jakoby něco točivýho. A můžete vidět, takový swirl tam je. Takže ta by se mi docela líbila. Máme druhou nejobyčejnější, no to se ze mě děláte srandu, ne?
Máme tady, okej, tahle je ale velice cool, až mě docela děsí. Tohle je hulka, která se jmenuje Thorn Wand. Opět je to hulka, která není pod určitým jménem. A vypadá zvláštně, vůbec to nevypadá jako hulka, vypadá to spíš jako nůž. A drží se to asi takhle, protože tohle bude ta část vlastně, ze který se kouzlí. OK, tahle hulka je velmi, velmi zajímavá. Upřímně, kdybych ji viděla někde, tak ani neřeknu, že je to hulka. Že to moc jako hulka nevypadá. Ale ta maska tentokrát je taková hodně jiná, protože ta původní je tmavší a vyřezávaná, tahle je taková více hladká. Tak. A tadyhle můžete vidět všechny tři hulky, které jsme si dneska rozbalili pohromadě. Kdybych se měla vybrat jednu, ze které jsem asi nejvíc nadšená, tak to bude možná tahle, protože je prostě nějakým způsobem zvláštní, je zajímavá. Ale kdybych se měla vybrat hulku jako hulku, tak půjdu do téhle. Takže tohle by bylo všechno z dnešního videa. Mějte se krásně, uvidíme se příště a já se s vámi loučím. Ahoj!